Ale. Máš ho pod sebou někde. Dude, just down, down, down. Yeah, right here. Děláš si prděl! Co? S tím snipem. Co je bylo? Tak dělej, a teď už seš... Jde k tebě. GG, yo! Woo! Oh my god! Six kills, guys, six kills. Six, nice. Oh, GG. Oh. Good game. It's crap.